I need my look. Jak chci svůj look. Jinak jde o tom, že na té ropné plošině, jak jdou ty kaňky, tak to hrozně vypadá jak nějaká meduza. Jo, fakt. No asi. A few moments later. Jsou tu typci, bacha. No a houba. Yeah, boy. Já jsem. Hello. A teď právě jsem chtěl taky, ale už nejde získat. Má jeden život asi. Hello there. Oh, Heavina. Ty zmrde. Já ji nemůžu najít. A Heavinu bych chtěl taky skáru. Ale tamhle jsou typci. Nazdar. Ty čuráku! Kamo, samý SMGčka. To není možný. Já mám M-ku a pistolku. Ty vole, mi Fama. Myslím, že toho je takhle divně. A Heavina dává jenom za 120. Nemáte nějakou broku ještě navíc? Nemám broku ani normálně. Jo, aha. Týpce tu plavou někde. Tady tamhle staví. Znáte božka šikulu. A dostala hity, je crack. Excuse me, what the fuck? Týpek dostal crack, kámo, tady mám hrozně málo. Já jsem co to, všichni úplně co to znamená, že dostal crack? Že prostě nemá shieldy. Já jsem si na to zvykl říkat prostě. To je z toho z Call of Duty, že jo? Já to znám trochu jinak, crack, no. Ne všichni šebu. Já jsem cracklej. Máte taky crack? Ne, jasně že ne. Au. Prodáváte crack taky? Ne! No. A dost, to už je po 40 jsem spadl. Jaj. Pičo, já. Teď se počistit. Nabe na tebe. Hej, kde se dá teda získat ten look, si říkám. Počkej, nachází se tady vůbec ta mrcha, nebo ne? Ty kundo, a seš moje, a seš hej, moje. Hej, kde je ta mrcha, kde je ten zmrt? To znamená tam je někdo plus, nebo se to můžu koupat. Je voda vodička, je voda vodička. Počkej, to nechci. Kde seš? Tady jsem. Jo, to nechci. Mám tě, ty čuráku! Mám vás všechny. Je to týpek další ještě. Hej, ty mrtvý ryby, to je hustý. How dare you! Jak tě můžu to? Bys. Kámo, tady ty mrtvý ryby všude to je dobrý, hustý. Kámo, tak ještě, že on měl málo. Můžu, tak ty koupat tam. Počkej, stůj. WTF? Počkej, borci mě spektujou, tak aby se neřeklo. Moje taktika. To je výborný, tak tady a tady už se nedá jakože dostat do toho, do sejfu. Dá, to je ten. Vím, kde je Tintina, Kde? To je na souši. Na souši? Na souši, ten nikde nebyl. Oh, zlatý auk! Nazdar! Ne, já jsem tě chtěl, sakra. Nazdar! Já jsem tě chtěl vzít. A kde je Tintina? To škoda. Označte mi někdo. Je ty dva metky ty. Jo, tamhle. Kde jsou týpci? Moje Tintina. Ne, moje. Já jsem si ji noknul, já jsem si jenom noknul. A kde je? Co děláte? Co je Tintin? Jo, on je tamhle. Já chci ten look, kámo. Ten se vezme. Aha, já nemám matru. Já nemám auga, já auga neumím hrát. Já se ho vemu. Já nemám akorát matru trošku. A už tam jdu. OK, tam je trošku víc lidí. Votofonu to nedává hity. Obona. A počkej. Co? Já si vždycky minu. OK. Dej to sem. No, když tak tady... Oh. Nemá to na B, musíš počkat na reloading. Počkej, já si jenom vyklepu, ať vím, kde jsou další. Kde jsou další? Kde pak máte teammatey? Nejsou. OK. Výborné. Víme, co tu bude. Prea, Tintina je na souši. A pak jsem mi tak z prdele vystřelil hevno. Oh, AKčko. Když já nevím, je to AKčko dobrý nebo ne? Záleží, když nemůžeš hrát, tak jo, pokud ne, tak je to na hovno. Já si radši ho nebudu brát. No tady když tak ten campfire, jestli někdo chcete. A few moments later. Ty vole, loď? Jo, ještě měli bychom jako jít urychleně. Ty vole, loď? Tamhle je loď, vidím loď. Sorry, já vezmu, počkej, já vezmu ten zmet. Já si tady pro svoji lodičku. Ty vole, jsem se těl jako čuráku. Já chci svoji zlatou lodičku. No. Jo, bo co potřebuji říkat si. Hej, tak ale jo, dobrý, a dáme jo. Hoši, to je zóna. Jeď. Jo, aha, ještě skáli. Serem na něj. Fuck this shit, I'm out. Co tady všichni? Co tady na nové dobroklopnice? Hej. Jo, aha.
Serem na něj! Co mě docela sere, já nesmím do lodi a ona není celá zlatá, jako ty zbraně, víš co? Ona pak bude zlatá, že jo? Bajo, už je zlatá! Ona už je zlatá! Máte brokovnici, do brokovnice nabé? Hej, kam jste šli? A to je brokovnice. Pojďte sem za mnou, vy hovada. Kam jste šli? Jo, počkej, jak to že? Jo, vlastně, dobrý. Proto houbičkář. Ano, kupuju mystický houbičky. Ej, houbo, já jsem mystický houbičkář. Houbo, dej mi svoji adresu, já si teda staven, dáme kalbu. Okej. Jak je v Praze to dva, co tam máte vy? Co tam dělá Chikis u tebe? No, přišla se jenom podívat. Ne, ta má být u mě. Neexistuje. Krade fanoušky. Jo no, my tady všichni krade. Že máš furt víc. Ne, vůbec, vole. Víš, co je smutný? Jo, že prej horor tady. Cože, oholenej a ještě hraje Fortnite, já jsem snad ve snu. Dobrý, jo. Jo, jenom sníž, hele, jenom sníž, jenom se ti to zdá. Přesně tak. Nechci někdo minis, no jsi takový, jo. Minis? Jakože miníčka, chápeme se. Jako můžeš mi hodit tři, abych je staknul, no. A že jo, tak si pro ně pojď, vole, tak si pro ně pojď. Já nejsem tebe? Ne, to je, aha, to je, já si pojď, vole. Šedal. To je slízky, vole, já, to je jméno, vole, to já to nepoberu prostě. No, jo. A je, berte dva velký. Já nemám místo čeho. Jo, vlastně mám místo těch decoy granátů. Já někam random naházím. Mhm. Ještě 21 lidí. A few moments later. Můj drop, můj drop. Je to náš drop. Ne, je to můj drop. Nasrát. A jenom začne hrát to sovětská hymna prostě. Můj drop. Jak ten Sky, ne, je to náš drop. Majne. Vajry se připojil, ojejejej. No, tak to se odpojil. Kámo, hele, tak Luke nebo Rocket Launcher? Luke je špatný. Na. Tak dropni mi té rakete, dík. Nechám si Luke, Luke je lepší. How dare you? S Lukem mi to líp víc jde, tak. Nebo takhle, on jakoby se zdá větší poškození, ale zase když mám heavenu, tak já můžu to kombinovat. Počkej, moment, mě až teď došlo, on je zpátky Luke. Jaj. Ne, jenom jeden luk v celé hře. A ten získáš tím, že zabiješ tu no, mrchu. Jo, fakt. Tady je Maja jako boss? Mm. Ano. Okay. Od dneškem, jo. Ale mám 14 nábojů do pumpy. Oh, tady jdeš tak. No a tady jdu raketem. Ještě? Nevím. Já mám dvě. Někdo chcete nahoru. Já mám dvě rakety. Oh, je my boy. Jdeme na high. Víš to, na high ground. Jasně. Přírodní high? High ground, to znám z Fortniteu. Zelená pumpa. Wow. Krokovice. Wow. Já mám žádný buba, ale pumpa. Buba? Buba. Buba? Bububu? Ty máš ale hububububu. Kurva, to jsem celék, bububu, ty máš ale bububu. Ok. Burstka a Big Shield. To si děláš, prdel, já mu střelil přímo mezi nohy. Burstka, Big Shield. Jdeš tak ohýnek, jestli chceš, ty Adame. Burstka, Big Shield. Jasně, slyším. Tak to někdo vemte, ne, do píči. Nechci brát. Nemáte někdo to na je... Au. Ty jsi kokot, ne? Má jenom do helikoptera, helikoptera. Ser na helikopteru. Minus 75. Minus dalších 75. Ne, to prostě netrý. Nabíjím. Do píči! Mi to vystřelilo. Ne, zóna. Dobrý. Ten kokot, proč jsem odcházel, když mám zónu? Za 40, typu. Hej, odkud tam kdo střílí sem? Au. Ne, já se tam prostě netrefím. Jsem asi extrémně levej. Jo. Aha, zvrk. No, že jeden typek vexový. Tamhle. Já ho nemůžu trefit absolutně. Crack, tady ten. Crack. Tamhle taky crack. Tamhle.
OK. Minus, minus 64 a minus bílý, to bílý, blbý. Pojď jo, ještě. Ah. Yes, knock, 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 ještě je tam jeden, ještě tam jeden. Jeden. Je tam ještě mrcha, jeden. Jo, jo, vidím. Jo, aj, ty mrcho, skurvena. Ty mrcho, za náma. Dobrý, je dole, je mrtvej, ten týpek. Jo, tam lidi, to je označený u mě, hej. Dám lounge, dám lounge, pojďte lounge, pojďte lounge. Jo, tamhle. Jo, křový týpek. Píčo. Pojďte lounge. Pojďte lounge, pojďte lounge. Ať kam letíme, vole. Tady, jak je to? Kde to byl ten Big Shield, kurva? Kam se dá ten lounge? Já jsem ho vypil. Kam se dá ten lounge? Seru, na to beru svůj. Nemáte někde náboje do M-ky, jakoby, nebo? Já mám 382. Jo. Já mám jenom 133, já fakt nemůžu. Je 126, kámo. No 255. Tady zprava, bacha, knock, zprava týpci. Knock, kámo! Knock na dálku. Tamhle, tamhle knock jsem dal. Bacha na tady těch zpravo. Minus 75. A má týpce. To píči. Kámo, Luke je tak strašně OP, ty píčo. Knock, knock, knock. Tam mám mega malo, mať tam mega malo. Dělejte, dělejte. Raketu, raketu. Já mi to dát ten raketu, mať dělejte, tady raketu. Já nemám přebytej. Kam, tam? Tady, tady. Počkej, dělejte. Počkej. Já nemám heavenu přebytou. Ha, další knock, další knock. Ty píčo. Já jsem těho nahitoval hezky, jo. Tady, dělejte, dělejte, dělejte. Já tam střelím to, počkej. Tam je dohravej, rehovej. Další debrdole. Yes, kam, vyšlo mi to. Yes. Já se do ní netrefím. Kámo je tady, na blízko. On. On to lidnul, nebo šel pryč. Je pryč. No, tak jasně. Tam křoví je tamhle týpek. Kámo, ten týpek má mega krek. Ten má mega málo, ten dostal ode mě takovou ránu. Pěk tam dostal, dobrý vlíko. Počkej, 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 nestřílej. Teď. Jo, já jsem ne, ne, on se to vždycky postaví, jo. Jo, ty vole, to dostal. Já si dám ten Big Shield. Minus 50, má krek, má krek tady. Krek, krek, krek. Já si dám ten Big Shield, jestli to nevadí. Píči, vole. Kámo, týpci to hrajou, jaká... Počkej, přivíte si všichni. Bacha, kempí to, kempí to, kempí to, kempí to. Počkej. Šel dolů, šel dolů, šel dolů. Tamhle taky. To taky dolů, jdou dolů, jdou dolů. Počkej, počkej. Šli dolů, šli dolů. Ne, ne, já jsem ho netrefil. Fuck. Kdo má ještě rakety, kdo má ještě rakety? Tady krek. Já už nemám, já už nemám. Minus, je dole, je dole. Už nemám ani do M-ky. Tady má málo, tady má málo. Máme dobrou pozici, abych se přesunul do zóny a potom je fightil. Tam jsou dva. Tamhle je knock. Mrtvej. Jdem tamhle. Dostal taky krek, týpek. Má minus 75. Je knock, knock. Nice. A ještě jsou dva, ale já už nebudu mít návod za chvíli. Dělej, půjď návod. Jsme v zóně a máme hra. Krok, krek, krek, yes. Krek. Nice. Kámo, krek. Kurva ne! Já jsem spadnul. Já jsem dole, jsem dole, jsem dole. Nám to tam dobře podkopali. Kde? Pojď help, tady u mě. Týpek. Mě, týpek. Zabije nás. Ale kámo, to si děláš srandu takhle blbě umřít. Je tady u mě. Nice. Raketák zachrán, ty vole. Ty vole, raketák, nice. Kodak dance. Ty vole, skvělá hra tohle, kámo. Totálně nejlepší hra, ty vole, ever. Prostě... Luke OP power, jak to mám říct.